Hello, kapitáni. Dneska se spolu podíváme na Belfasta. OP klasiku, ale chtěl jsem vám ho ukázat s novým kapitánským skillem v HE. Obětujete trošku šanci na zapálení, abyste v podstatě dávali větší damage, abyste si zvýšili penetraci na hečkách a funguje to perfektně, v podstatě na všechno. Nejlíp to funguje právě na 152 mm, 155 mm dělech, takže dejme tomu Mogami se 155kama, ruský křižníky, Belfast, Perth, dejme tomu. A ještě jedna věc, než se dostaneme nějak pořádně do hry, zkusím streamovat od teďka na Twitchi, v komentu videa, nebo ne v komentu, ale v popisku videa bude odkaz na Twitchový kanál, je tam trošku víc možností, uvidíme, jak to půjde, jak se vám to bude líbit, když tak se vrátíme zpátky na YouTube, takže no, uvidíme každopádně. Jinak na Belfastovi doporučuji samozřejmě kamufláž, i v HE, větší britský smouky, respektive větší smouky, ten skill za dva bodíky, kdy si uděláte takový, dá se říct, širší obláček. Každopádně, hrajeme na mapě Shards, nevím, jak je to česky ani. Sponul jsem se u Ačka, takže proč ne, jdu na Ačko. Jinak teda já jsem původně si chtěl pustit hodnocenou bitvu a samozřejmě jako vždycky jsem se zapomněl přepnout. Mě to skončilo randomkou, říkal jsem si, projedu to rychle, abych si teda nějaký ten ranket pustil. A ve výsledku to zase tak rychlý nebude. Ale chci vám ukázat, že tahle ta loď pořád strašně moc přeboostovaná. Strašně moc OP, hlavně teď s tím novým IF HS skillem, který opravdu dává tý lodi absolutně nesmyslnou sílu právě na hečka. Jinak, kamikadze, já jsem si pustil hydro radši, ale kamikadze samozřejmě primární cíl. Tady bohužel trošku nevyšlo ten smoke, abych si otočil i zadní děla. Každopádně můžu si pustit radar, že jo, vůbec není OP. Ty torpeda byly spotnutý poměrně dlouho, nechápu, že to Akatsuki si do ní nejelo, ale viděli jste mě kolikrát na streamu, že se mi to stalo úplně stejně, takže nedá se svítit. Ono kamikadze, je skoro největší síla kamikadze je v tom, nejenže rychle přebíjí torpeda, má jen dost silný, ale je strašně malinký, takže ho trefit je opravdu docela umění. I s tak přesnou lodí, jako je Belfast. Další torpéda, tentokrát od Mioka mám takový dojem, 2x3, jo, určitě od Mioka, co tam plulo. Jinak klasická kvalita replayů z World of Warships, všechno se nám seká, jak při záchvatu dyslexie asi ne, to jsem myslel špatnou nemoc, to se úplně nehodí, ale co jsem to chtěl říct? No, to je jedno asi. Domyslete si sami. Záchvat čehokoliv. Prostě je krásná sekanina, že jo. Další torpeda od Mioka, takže nemusím se nějak bát. Mám puštěný hydro pro jistotu. Tady se teda jako nikdo neujal tý role spotera. Všichni tak nějak jako nevím, co se tady děje. Já tady využívám těch smouků, co tady vyprodukovali ty ostatní lodě, abych si mohl ve vhodnou chvíli postit svůj. Se další prostě nesmyslná věc na Belfastovi. Prostě kombinace smoke, HE, hydro, radar a teď teda ještě IFHE, podívejte se na ty damage, jo. 8 zásahů, 5000 damage, prostě úplně nesmysl, že jo. Už čas pustit si smoke, zase dalších skoro 5000 damage na salvu a boheň k tomu, že jo. Je neskutečná blbost. A v podstatě neriskujete ani žádný pořádný potrestání. Máte smoke. A okamžitě samozřejmě zase požár na Kolorádu, protože ta šance na zapálení i s IVE je hodně velká. Tamhle dalších 4000 damage na salvu. Tamhle jsem si všiml těch torpéd, jenomže jsem se tady postavil pěkně hloupě, takže takže samozřejmě, jak jsem se vysmál tý Akatsuki, že si do těch torpéd najela, tak já si do nich najedu taky. Ale tady tato věc mi řekla,
nebo ty torpéda mi řekly jednu důležitou věc, že to kamikaze je 7 km daleko ode mě, jinak by sem ty torpéda nedojeli. Já si povím, že sem ani nedojedu, takže já samozřejmě radar, že vím, že to kamikaze je prostě blízko. Asi jsem se mu nelíbil hodně, že si prostě dovoluje na Belfasta s radarem. A podívejte se na to, jo, na jednu salvu 4000 damage do DDčka. Absolutní nesmysl, že jo. Tak já tady udělám svoji klasickou nepozornost, že jak jsem se vyhýbal těm torpédům, tak jsem se natočil čumákem ke skále a teď jsem si toho vůbec nevšimnul. A navíc, podívejte se na tu furu taku, jo, už jsem tu chtěl odjíždět, protože jsem věděl, že mi bude končit smouk. A podívejte se, co on mi udělá. On mě vystrčí z toho smouku. A což by je asi ani jako až úplně tolik zase nevadilo, ale on mi zabránil v tomu, abych se mohl rozjet včas dopředu. A já tady samozřejmě dostanu od toho Koeniga pořádně za uši. Teď jsem se vykašlal, měl jsem plout rovně. A jsem se snažil tý salvě ještě vyhnout. I když to už to v podstatě nešlo, že jo. A nabíčoval jsem se. Tactical beaching, klasika. Naštěstí ten Koenig dostal torpédo a navíc hořel, takže já jsem už nedal čas, aby přebyl po druhý, protože by byl v tu chvíli mrtvej, že jo. Tady jsem se rozhodl nestřílet, protože jsem věděl, že potřebuji zasnout, přece nemám 7000 HPček a nechtěl jsem úplně riskovat, že mě prostě to Miyoko dorazí. Čiže Miyoko dostalo torpédo a mě se mezi tím skoro dobil smoke, zase prostě ta mezera mezi těma smokama je tak krátká, že v podstatě jste vkrytý skoro celou hru, takže zase nebyla APčka, i když se to Miyoko trošku už natáčelo. Viděl jsem se salva za 5000 damage, jo. Vlastně neskutečně nesmyslný damage, vlastně heček. Jelikož tam byl nabíčovaný a cca jsem věděl, kde je, tak není problém asi pokračovat ve střelbě. Teď jste viděli, že kde ten granát se trefil, tak to podle grafiky poznáte, že jo. Takže dalších 5 zásahů. Požár k tomu prostě. Tady jsem se podíval přes dvojitý M-ko, jestli to Colorado je tam, kde jsem si myslel. To Miyoko se zabíčovalo snad znovu. Colorado trefený. A tady jsem si řekl, že dosvačím to Miyoko, protože proč ne? APčka. Ono skoro, na tuhle dálku skoro je pořád lepší střílet ty Hčka, protože viděli jste nějaký dingy, penetrací to nebylo tolik a až pod těch, dejme tomu 8 km, ty APčka jsou prostě jistota, ale ty Hčka prostě vám na ty větší vzdálenosti dost často udělají podobný damage a s těma i v HE si musíte vybrat opravdu čistý boky, aby se to vyplatilo proti těm IVHčkům, protože jsou strašně až nesmyslně silný. Tak teď mi to tady bohužel všechno zmizlo. Mně zase jako bude končit smou, takže já jsem si říkal, že odjedu tentokrát zavčasu, abych tady náhodou dostal nějakou strašlivou salvu. Miyoko tam umřelo na něco jiného, ale Colorado tam pořád taky nějaký zabíčovaný. Nějaká hra bíčerů tady to. Věděl jsem, že už se rozjíždí. Je zase 3700 jen na to, že přebíjíte tak rychle, to jsou prostě nesmyslné čísla, že jo. A další salva tenkrát pro jistotu s požárem a Colorado prostě hotový, že jo. Není o čem diskutovat, evidentně nemělo opravu a prostě už nám dohoří. Takže úplně v klidu, ještě tam byl spotnutý Belfast, ještě tam bylo jedno Miyoko, říkal jsem si, nebudu to tam asi úplně riskovat ještě, protože ty naše bitevky tamhle dole vypadají dost, jakože se jim tam moc nechce. Takže Colorado dohořeli, že jste v podstatě stačili dvě salvy, byl tam vohýnek a nějaký damage k tomu a už jsem na 100 000 damage a v podstatě jsem nepředl vůbec nic, nechal jsem si dát zbytečný torpédo. Jinak velmi podlá hra. Tak, tady se podíváme na zdrahejícího Clevelanda. Jestli ho dorazím nebo ne, uvidíme. Nějaký zásah tam spadnul, ale nic zásadního. Mně se tady spíš líbí to Miyoko, ono je takhle krásně bokem, že jo. A naprosto si říká o
nějakou salvu APček do boku. A tam jsem si všimnul ještě ujíždějícího Belfasta s pár HPčkama, naštěstí jsem měl nabitý zrovna APčka, zrovna do Belfasta je ta vzdálenost celkem jedno a ty APčka budou vždycky lepší, protože ho to bude probíjet spolehlivě, viděli jste. Úplně bez problému. Jinak samozřejmě v tuhle chvíli jsem váhal, jestli ještě zkusit dorazit toho Clevelanda, nebo se přece jenom podívat na to Miyoko. Konec teda jsem zvolil Miyoko. Jelikož jsem svítil, tak by bylo jasný, že to Miyoko mi mohlo poslat torpéda. Proto pouštím Hydro. A torpéda samozřejmě jedou. Já jsem tam trošku měnil rychlost, takže se to dalo. A teď se podívejte na ty APčka do boku. Je to 5 km na střed, že jo, 5 citadel, 18 000 damage. Druhá salva, vykydáno, Miyoko dole, prostě absolutně na dvě salvy. Hlavně, že kempil celou hru s plnýma HPčkama a pak tady si najede bokem, prostě byl fastovi. Chápete. High Caliber Kraken, 132 000 damage, 5 kg, pohodička, jazzíček. A to jsem nehrál nějak special, že jo, takže... tady vidíte, že ten Belfast je prostě OP. Tady mě určitě houkuje Cole, protože zkusíme nějaký stream, ale... já to dopovím, tady ještě dorazím Clevelanda přes ostrůvek a hotovo. Takže to byl Belfast v HE v posledním patchi. Pořád OP jako prase, kdo ho nemáte, když koupíte, určitě neprohloupíte. Tak, Cleveland mrtvej, to bylo všechno, díky a čus.